Ja, ist ja toll. Schon so. Das ist ja unglaublich. Danke. Sedmadvacátého července 1981. Srdečný dík za dopis a za tři nádherné barevné fotky. To je opravdu dobrá dokumentace toho, jak vypadáme. Zvlášť vděčný jsem za ten obrázek, kde se Mici usmívá. Takto živý snímek ještě nemám. Je vzácný. Velké uznání za preciznost blesku a přístroje. Jsem překvapen, co Japonci vše dovedou. To je potom radost s tím pracovat. I provedení je vynikající. Super kamera.